Ahoj, ahoj, takže vás tady vítáček. Toto video, které teďka natáčíme, je z mé soukromé série. A bude to hra jednoho hráče na světě Josiana. Ještě to pak musím přejmenovat, jsem to špatně napsal. Bude to moje normální hra, uvidím, s kým mi nějak naskočí. On asi to nefunguje, já nevím. A bude to vlastně, budu ukazovat, jak já vlastně hraju. Budu dělat to, co byste si ještě tak přáli, abych udělal. A podobně, že stavět různé stavby. Prostě žít svůj život. První, co udělám, je, že si najdu nějaký domov. Někde, kde bych si buď postavil barák, nebo se zakopal. A koukám, tady je hodně zvířat. Což je dobré. Trochu vody. Zase taky hodí. A není to moc dřeva. To akorát tohle z toho, to se mně moc nelíbí. A nevím, co to je za dřevo. Akátový dřevo, akátové stromy tedy. Že by to asi chtělo najít nějaký lesík s normálním dubovým dřevem, což bude tady trochu. Tady to vypadá docela i hezky. Ale jsou tu i ovce, což je ještě lepší. Já přemýšlím, že bych se tady zakopal do té skály. Spíše do toho kopečka. A zkusím se ještě podívat po něčem lepším. Pro jistotu si vezmu tři vlny. Přece jenom postel se hodí vždycky. A chci tu zůstane tak dost. Takže jdeme dál. Tam je další hora. Já bych se chtěl usídlit na nějakém místě, kde je tak nějak všechno po ruce, kde je poušť, nějaký ty hory, voda i hlína. Tohle vypadá docela dobře, ale pořád to není ono. Pořád tu je jenom přece špatný dřevo. Já se omlouvám za svůj hlas, je trošku změněný. Mám totiž rýmu a kašliťak, takže umírám. Ne, dělám se sandu. Normálně chodím do práce a makám. Nebudu jako někteří chlapi. Natáčím bez do, protože tohle je vysloveně můj soukromý sektor. S ním budu natáčet ještě z jednoho serveru. Nebo takhle z jednoho světa. Kde budeme hrát Skyblock. Už jsme začali, ale měli jsme všechno v pohodě, všechno šlapalo, měli jsme spoustu kamene, měli jsme generátor, ale pak nám z ničeho nic prostě zmizela láva. Nevím, kdo u toho nebyl, já taky ne, prostě z ničeho nic zmizela. A nevím, asi vyhasla. Voda nám do ní nenatekla to vůbec, protože to oddělovalo zrovna kámen. A prostě to byla taková malá záhada. A prostě už jsme dál nepokračovali, řekli jsme si, že rozjedeme nový a že to budeme i natáčet. Jelikož na Survival Game teďka už natáčet asi nebudem, jelikož nefunguje Hunger Games. Takže možná potom udělám soukromý video, nebo uvidíme, jak nám to, jestli nám to pošlape. Ale teď už jsme našli tu správnou destinaci, takže se možná i brzo zabijeme. Jinak nevím, kolik těch videí bude z tohohle světa, jakož mám v plánu natáčet takový 15-minutový video. No, tady zase smrkový dřevo. Tam je dokonce džungle, kterou vůbec nechci. Ale kdo bude kácet ty stromy, to nevím. Sice pravda je, dřeva je hodně potom, když chcete pokácet ten celý strom, tak to trvá strašně dlouho. Jak se mi to kouše, nevím proč. Já ta slepice určitě. Dobře. Nějaký jídlo. Tady poberu uhlí a půjdu hledat dál. Doufám, že něco najdu dřív, než se setmí. Že tady nechci běhat bez věcí. Takže uvidím. Možná zabiju ještě pár slepiček. Nějak se to kouše, jo. Doufám, že se to ve videu kousat nebude. Uvidím, co se dá dělat. No,
to možná dělá to, že si to vytváří ten svět. Že jsem na něm opravdu poprvý, nebo poprvý. Já jsem na něm už asi po třetí takhle, ale ještě jsem nic neudělal. Jenom jsem si vzal ty věci z té truhly, ale nikam jsem nějak nešel. Kde další? Já bych si taky nechat nějak. No, nebych nešel nějaký železo. Uvidíme, jak nám vydrží kompáč. Každopádně, že já byl 15 minutový, to už jsem říkal. Budu tady hrát sám, maximálně. Když najdu vesnici, tak budu s vesničanama ve vesnici bydlet. Ale nejdřív si asi vypnu ty jejich zvuky, protože ty jsou opravdu otravné. Občas. Když jich je tam hodně. Tak se to skoro nedá ani vydržet. Jinak nevím. Povídat moc asi nebudu, že občas jsem ukecený, občas zase ne. A stavět, hodně stavím, no není to žádná sláva. To už brát nebudu, to je strašně uhlíté. Tady je to pěkný, tady by se dalo postavit něco velkého. Oni už ví ovce, ale to. Jsem ještě teda neviděl. Dělat nemají, v světě můžu mluvce. Je dokonce voda, není to zase žádný písek. Sice hodně kamene. Hele, bažina. Tak uvidíme, snad najdeme něco lepšího. Já když tak tu část, kde budu hledat, vystřihnu. Nebo udělám, zrychlím to, by to šlo rychlejc. A uvidíme, co z toho vyplyne. Takže já teďka budu chvíli mlčet, kde bych to náhodou potřeboval odstřihnout, ano? Takže díky a za chvíli, když tak ahoj.
Takže dámy a pánové, právě jsme našli asi to nejlepší, co jsme najít mohli. Krásné hory v pozadí a výhled na moře. To je opravdová nádhera. Takže ani asi nemusím říkat, že zde se zamýšlíme. Na to budu muset krpet, prokopat všechno. A nevím, jestli se zabydlovat nahoře, nebo nahoře. Já nevím, já se zkusím si zakopat nejdřív v hoře. A pak tu horu nějak přeměnit na barák. Něco pěknýho udělat. Jdeme zpátky domů. Takže já teďka budu chvíli kopat a našli jsme můj nový domov. Tak budu dveře. Ještě budu chvíli hladinou, to je dobře. To trochu zarovná. Jinak všiml jsem si, že vyšla dneska nebo včera, já teď nevím, jsem včera nehrál, takže vyšla nová verze 1.7.7, což nám komplikuje hraní na serverech, protože většina serverů je teďka dělaná na 1.7.5. Takže jestli se určitě nějaký server aktualizuje na novější verzi Minecraftu, tak určitě budeme natáčet s domem pokračovat. Dom je teďka nejspíše ve škole a plně se učí, což doufám, aby měl dobré známky. Musím se lidi vezmu třeba. Šest sapingů. Jo. Tak bych se chtěl zeptat, jestli už má někdo zkušenosti se strmovou farmou uvnitř hory. Jestli s tím už má někdo zkušenost, jestli by mi třeba nějak neporadil. Slyšel jsem o tom, že to v prý funguje. Ale že je to prý nějak složité, nebo něco takového. Že to je těžké, aby to fungovalo. Já o tom nic nevím teda, já jsem to ještě neskoušel. A nevím, jestli zkoušet budu. Že mi to přijde jako takové menší šílenství už. Abych si pěstoval stavby uprostřed baráku, to zase ne. Jako kdyby to měl být třeba nějaký takový ten Yggdrasil, což je strom života, tak tam bych si tam možná i klidně dal a stavil barák jakoby okolo toho. Ale to bych spíš stavil venku a měl spíš z toho takovou rozhlednu než jako barák. Mně to přijde takový divný. Nebo divný mi přijde stavět strom uprostřed baráku. Postavit barák okolo stromu, myslím, že nebude zase tak špatný nápad. A jako 100 lidí z toho chutí, že jo, z toho názoru. To je různý. Každému se líbí něco jiného. Přestěhujeme věci na mě. Myslím, že ten stromeček co nejdřív vyroste. Nevím, to bude asi prozatím všechno. Budu natáčet hned teďka dál. Aby bylo video za chvíli. A nejde tohle z toho hodin na
na mój na mój kanał, tak. Zacznę natarcie do Galsi. A to bude určitě za chvíli taky vyhlédnutí. Takže, kdo chce sledovat moji novou sérii, tak like, odběr. Kdo mi chce něco připomenout, nebo mi okomentovat video, tak určitě zanechte koment dole pod videem. Já si to určitě přečtu, budu odpovídat a budu s vámi jednat v rozumné míře, takhle. Jelikož mám práci, takže tady nebudu každý den určitě, ale budu odpovídat na ty komenty. Každý den, takhle. Natáčet videa asi to nebudu, to podle času, jak se naskytne příležitost. Jinak mě nic nenapadá teda, co dodat. No jinak doufám, že se zase brzo uvidíme. Takže dělám okrát dveře. To ještě uvidíte. Dělám vždycky zásadně dvoje dveře, nevím proč, mám to tak rád. No, přijde mi to takový, bych to řekl, úspornější to, no, úspornější ani ne. Ale přijde mi to hostí, prostě větší dveře. Dělám před to ještě, no, za dveře dělám nášlapní desky, abych nemusel furt otvírat a zabírat, když jdu ven. Když jdu dovnitř, tak si samozřejmě otevřu a projdu. A pak se to zavře samo. Takže to je pro teď všechno. Tak zatím ahoj.